Hrozný. To prdele. To nepadalo. A on ti některý nespadne až na zem, jo? A musí? Nemusí, stačí se opřet. To jde, To je dává. Jo, má ho. nemá. Má, to zatočil se. No, má dalšího. Tam jsou 3 jenom tady, ne? Je to jede přehled. Jsi zmatený, vole, tam Ty si vidíš ale tou dírou. Ty si vidíš touhletou dírou. To prostřední, ne? No, a tam já jsem ho právě nechal. No, já taky, vole. To se přehlídne na zvát tohle, to, no, v tom blázinci. No jasně, no, říkám, já jsem se ještě nechal rozhodit na začátku. No.